Dobrý den, vítáme vás na portálu Serandroida. Toto je další Pařbo na víkend s číslem 50 a mé jméno je Perinca Jirka a vedle mě jako vždycky sedí David Smuda. Dobrý den. Takže Davide, ukáž nám první hru. Naší první hrou je Heist the Score, což je hra takového typu, jako známe z dřívějších automatů, kde prostě nechodíme sami, ale obrazovka se nám otáčí sama od sebe a vy vlastně musíte postřílet všechno, co se vám v té obrazovce objeví. Jinak teda David zapomněl zmínit, že je to taková mafiánská hra, což taky hraje celkem velkou roli. Tak zvolíme si nějakou kampaň, já už jsem hru tady dohrál. Na začátku vám to doporučí používat sluchátka pro optimální zážitek ze hry a máte tu nějaké tipy, jak hrát. David, já jsem hrál hru jenom chviličku, myslím si, že je to nějak srovnatelné třeba s mafií nebo něčím podobným, jako takovou jinou mafiánskou hrou, třeba z počítačů? Tak bych neřekl. Nemá to teda takový příběh, jako známe. A je to spíš taková střílečka, než... Mm-hmm. Tak vidíme, že bojujeme, můžeme se schovávat, měnit zbraně. Máme pušku, nějakou snajperu, kulomet a někdy i brokovnici. Záleží podle toho, do čeho máte zrovna náboje. Nemáte žádné životy, prostě když do vás přiletí hodně kulek, tak umřete. Takže se musíte pořádně krýt. Vidíte, že teď se to otočilo samo od sebe a pokračujeme dále. A právě jsme umřeli, protože jsme se nikam neschovali. Takže základem je dobře mířit a ten příběh taky asi nebude špatný, že jo? Buďme rádi, že tam nějaký je vůbec. Je tam příběh a je to na pokračování. Na konci nám to teda ještě doporučí, že budeme pokračovat dále. A doufejme, že to bude formou updateu a nebude to nová hra za nové peníze. Jinak hra stojí méně než nějakých 20 korun. A to si myslím, že se docela vyplatí. To se slušně vyplatí, taková hra. Tak právě vcházíme do té banky. Je to už jiná mise, než s jakou jsme teď začínali. Jirko, jak bys to zhodnotil? No, pokud to stojí tolik, kolik říkáš, a myslím si, že by to mohlo stát klidně více, protože ta hra vypadala opravdu pěkně. Až na to samozřejmě, že se nemůžeme pohybovat sami, což by asi ani neumožňoval ten engine. Já jsem si kdysi říkal, že to je ideální pro Android, když se sami nemůžete pohybovat, protože tímto způsobem vlastně máte dokonale, můžete mířit a střílet. Samozřejmě, a někteří hráči přece jenom chcou mít ten pocit toho, že můžou jít kam chcou, ale i tak je to určitě skvělá hra a já si myslím, že půjdeme dál, takže nezbývá než doporučit. Takže naší druhou hrou je hra, která se jmenuje Bacteria Evolution. Tak v této hře budete v roli šíleného vědce vytvářet nové bakterie. A hned si řekneme, jak se to dělá. Je to logická hra, ve které opravdu musíte myslet hodně dopředu. Takže tady máme bakterie, které si můžeme různě otáčet podle toho, jak je chceme vystavit. Já to dám slabý, ať nás to neruší. Tak si utočíme třeba takhle a posuneme ji na hrací pole. Když je na hracím poli, tak se zatím nic neděje, ale když jsou tři stejného druhu nebo více, tak se z ní vytvoří jedna nová. A tak nás tak pokračujete celou hru. Zatím to vypadá možná lehké, ale jakmile vidíte, teď jsme vytvořili tři z nového a máme tu tuhle zelenou. Takže vlastně neustále musíte přemýšlet tak, abyste poskladali tři stejného druhu. Teď máme už dvě zelené. Pořád to vypadá možná jednoduše, ale opravdu čím dál jste, tím těžší to je. A teď se z těch zelených vytvořila tahle růžová. A tahle se tak neustále pokračujete dále. A ta hra vlastně pořád k něčemu dále vede a máte chuť neustále objevovat nové bakterie a dokážete u toho strávit teda nakonec opravdu hodně, hodně moc času. Takže nakonec těch bakterií třeba stvoříš člověka nebo nějaké zvíře. Tak daleko jsem se nedostal. Ale je to možné. Ale vy to zkuste a třeba uvidíte, že se něco takového opravdu stane. A vidíte, už se mi to tady kupí a časem to budete mít úplně zaplněné a bude se stávat, že třeba kvůli toho taky prohrajete. Já bych teda rád viděl, teda ukázal vám ještě, co se stane z těch oranžových a máme tady třeba další. A tady znova z těchto oranžových se postaví další a tak se pokračuje neustále dokola.
Takže další logická hra, Davide, tu cenu si zmínil? Je to zdarma. Zdarma dokonce. Tato hra je zdarma a já ji rozhodně doporučuji. Tak jo, jdem dál. Naší třetí hrou je Alpha Wave. Tato hra je kombinací her, jaké znáte z kdysi, z dřívější doby. Jsou to Asteroids a Invaders. A je to zkombinované do takového hezkého grafického balíčku, který zde si ukážeme. Hra má tedy pěkný zvuk, pěknou grafiku a docela pěknou hratelnost. Tohle je pouze demo, takže tu máme jenom 10 kol. A hned si ukážeme, jak to chodí v této hře. Tak, ovládáme tady tuhle tu vesmírnou loď, kterou se snažíme zničit všechny asteroidy, které na nás padají. Ne vždycky to jsou pouze asteroidy, ale v pozdějších kolech tady na vás vyletí třeba i střílející lodě. S každým kolem se hra zrychlí, pokud si tady všimnete, za chvilku přeskočíme Wave 1. Teď jsme přeskočili a rychleji střílíme, i rychleji padají ty asteroidy. Vypadá to docela pěkně, mě by zajímalo, jestli potom jsou ty přesně ty větší asteroidy, které se roztříští na menší kousky, ano, jsou. Jsou větší asteroidy, jsou dokonce ještě mnohem větší, než teď vidíme. A někdy nepadají pouze asteroidy, i takové krystalové, ledové asteroidy. Jak si můžete všimnout, tak vpravo je takový kruh, který když zmáčkneme, tak zničíme všechny asteroidy, které jsou zrovna na obrazovce. To vás vlastně zachrání v situacích, když už prostě nevíte, jak dál. Zase další wave a opět jsme rychlejší. A když si vezmete, že tohle je teprve třetí wave a už to takhle tak zrychlilo, tak později je to dost obtížné. Když do vás asteroid narazí, ubydou vám životy, které jsou vlevo nahoře. Jirko, co říkáš na tu hru? Líbí se ti? Líbí se mi, zaujalo mě na ní, že se nehraje na výšku, jako takové všechny podobné hry, že jo? Mhm. Tím pádem máme více prostoru pro uhýbání a hned to nabývá podle mě větší zábavy takhle. Ještě jsem řekl, že samozřejmě ne vždycky máte stejný kam. A už tady máme jeden ten krystalový balvan, který je těžší zničit. Ne vždycky máte pouze jeden proud střel, ale postupně vám chodí různé bonusy, které vám vylepšují tu loď a ty střely. Takže třeba střelíte ze dvou kanonů najednou a jiný. Tak zkusíme si tady použít tady ten bonus. Stačí kliknout kdekoliv na obrazovku a vyprázdnili jsme celou plochu. Tak já myslím, že by to z ukázky stačilo z této hry. Jedná se o teda moc pěknou hru, která za ty peníze stojí. Tak jo, půjdeme dál. Takže naší čtvrtou hrou je Taumidisk. Taumidisk je hra pro dva a můžeme si brát mnoho módů v této hře. To si hned ukážeme. Vidíme, že budeme hrát za takovéto roboty. Je to, jmenuje se to Taumidisk Challenge a budeme proti sobě házet disky v různých arenách. My vám to teda ukážeme, jak to vypadá ve dvou hráčích. Vybereme si třeba základní elektromapu, jinak mapy si můžete vybrat, jsou celkem 4. Pak tu máme čas, po který chcete hrát a body, které když nazbíráte, tak vyhrajete. Necháme si 5, to je nejmenší hodnota. Tak to spustíme, každý tu máme tedy jeden virtuální joystick, kterým se pohybujete, když dvakrát kliknete, tak náš robotek udělá takový slide, aby byl rychlejší. A když máte v ruce disk, tak se nemůžete hýbat a z virtuálního joysticku se stane takový házecí joystick. Během hry si sbíráte takovéto speciální bonusy, vypadá to jako nějaké ampulky a když ji vezmete a kliknete na svého robota, tak vystřelí speciální střelu. Tak vidíte, že Jirka už vystřelil, já jsem ji teda nestihl chytnout a já jsem nabitý na speciální střelu, kterou se mi nepovedlo použít, ale Jirka dokázal chytit. Tak už si Davide ten slide zmínil? Slide jsem zmínil, ale ještě jsme ho pořádně neukázali. Tak, tohle byl speciální hod, který měl vlastně zmást nepřítele. Jirko, zmátl tě trošku? Zmátl mě poměrně hodně. Nestihl jsem to opět. Každopádně ten slide je hodně důležitý v nějakých momentech, kdy opravdu ten disk nestíháte, tak si pro něho jak kdyby dojedete po zemi. To ovládání není až tak jednoduché, jak můžete vidět, tak poměrně se s Jirkou ještě nechytáme. Teď jsem se hodil slide do směru a stejně jsem to nechytil. A někdo z nás vyhrál. Tak dáme to znova ještě. Snad to ukážeme lépe. Já si myslím, že ten hlavní problém spočívá v tom, že když ten prst dáte na display, tak si zakryjete vlastně toho svou hrdinu a nevíte přesně, kde je. A ten disk vám potom snadno proletí. Tak, teď jsem to povedlo chytit. Vystřelím speciální střelu, kterou Jirka dokázal chytit.
vidíme, že je to o cviku. Každopádně jsme rádi za další hru pro dva, protože hry pro dva jsou opravdu zábavné. A vždycky se líp hraje ve dvou než sám, pokud se tedy nejedná o nějaký Shadowgun nebo tak něco. Tak jo, ukážeme si ještě nějakou jednu výměnu, tak teda teďka ještě jednu výměnu a potom půjdeme. Tak, já bych ještě ukázal, teď jsem nabitý na další speciální střelu, tak teď se mi to povedlo chytnout a já ji vystřelím. Jirko, co říkáš na speciální střelu? No, nic moc. Já myslím, že tě pěkně dostalo. A já jsem teď dokázal chytil disk. Půjdeme na další hru tedy. A naší poslední hrou je Squids. Squids, v překladu tedy chobotničky. Je to velmi zajímavá hra, která má slušný příběh a také zpracování. Setkáme se zde s nádhernou kreslenou grafikou, zvukovým doprovodem a máme tu postavičky, které mají své vlastní schopnosti a také osobnost, které vám ukážu na začátku. Tak tady máme takového urputáka zeleného. Vidíme, že opravdu příběh probírá celou hrou, ale my si ho teď přeskočíme, protože nemáme čas si ho celý číst. Tady tohle je ten nejstarší a nejmoudřejší z celé party. A ta fialová chobotnička, ta třeba dokáže léčit a je taková usměvavá. V každém kole máte za úkol teda vesměs něco jiného. Tady nám ukazují nějaké hinty, které můžeme využít. Tak, teď máme zničit všechny nepřátele. Chobotničky ovládáme tak, že ji vezmeme a natáhneme, tak jako to znáte z Angry Birds. Máte určitý počet hodů, které můžete využít. A tady z těchto mušlí, kterou jste mohli vidět, sbíráme poklady. Tak uvidíme, kam se dostaneme. Zatím žádné nepřátele nevidím. Jinak chobotničky se v průběhu hry dokážou naučit nové schopnosti, takže má to prvky určitého RPG. Budou mít speciální schopnosti, jako například nějaké větší rány, anebo jiné. Proto jsme tedy narazili na naše nepřátele, asi se k ním musíme nějakým způsobem dostat. A nebo je to možná tahle rybka, která nám teď dala pěkně za vyučenou. Jirko, co si myslíš o takové hře? Tak je to docela komplexní hra podle toho, co všechno říkáš, co tam jde dělat. A takové hry někomu vyhovují a někomu ne. Takže záleží na vás. Tak, teď jsme odkryli jeden poklad, který jsme vlastně chtěli. A pozbírali jsme 30 perel, které se později hodí, protože si za ně můžete různě nakoupit. Squid si můžou do sebe různě narážet a pomáhat si v boji. Boj tedy na nepřátelé jsme nenarazili, to nevadí, ale řekneme si, jak vypadá boj. Jsou tu třeba nějací kraby, které, když natáhnete toho našeho Squidce, tu chobotničku, tak do toho kraba vrazíte a uberete mu životy. A ti kraby se snaží narážet zpátky i do vás. Když jim chcete ubrat více, tak Squidce natáhnete a zmačknete ještě jednou a toho zakceleruje. Z této hry by to tedy stačilo, ona je také zdarma, takže si vlastní obrázek můžete udělat tím, že si ji stáhnete, nic to nestojí. Já bych to tedy dneska ukončil a děkuji vám za pozornost a těšíme se na příště u dalšího dílu Pařby na víkend. Naschledanou. Naschledanou.